Nazdárek, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme speciální den. Po 6 letech je na Stalinu Edict a s tím spojená Crane Skate Session, takže ideální kombinace skate and rave. Pojďme se na to podívat. Té kvalifikaci následuje finále, kde postoupilo 5 lidí. Postoupil jsem do finále, takže teďka si dáme final 10 minut. Potom bude vyhlášení a rave. Takže jdeme na to. Ten korálovej, bomba, true fans jenom. Za prvý já to nepochopím a za druhý to bude minimálně 5 metrů, takže až to někdo udělá, tak vás chci kurva slyšet. Praho, jste tady? Díky za podporu, hezký den přeju všem, mějte se. Zábraně Cranes. Díky! Tohle bylo v finále nabitýho gymu. Bylo crazy, lidi fandili, mega dobrá atmosféra. Přijel Erik z Moravy zaskejtovat s náma, takže teďka už jenom party a my pokračujeme dál na závodu do Německa. Takže vidíte jenom střípky z party, nebudu tam mluvit, protože by to bylo nepoužitelný, ale vidíme se na závodech v Německu. Dan nám točí nějaký záběry z raveu, takže uvidí aspoň nějaký střípek z toho, ale tohle byl Crane Edict Session na Stalinu. Top. Yes. Že po závodech na Stalinu, kde jsme se to mega užili jsme si pak večerní party, jsme se dali den chill a míříme na náš oblíbený závod do Německa, kde jsme paradoxně byli před 6 lety, taky po Edictu a jdeme vyhrát. Ty jsi tam byl před 6 lety a já jsem tam závodil kámo už 8 let zpátky, protože součástí vlastně toho závodu byl vždycky takový kemp v Chemnicu, kam jsme jezdili fakt jako děti, když tam bylo 14, 15, 16 let, takže je to fakt takový jako srdcový závod. Nostalgicky si připomenám tak, jak to bylo před 6, tak teďka znova. Já se mega těším na závod, že teďka už jsme zase v závodním nasazení a jak jsem říkal s Davem, musíme objíždět více závodů, takže plníme si questy. Je to tak a máme tam takový nevyřízený účty s jedním Němcem, přátelé, jo. Protože já byl druhý asi 2krát, Honza byl taky druhý jednou. Já jsem byl jenom jednou. Dokonce Marek Knitl, který nikdy nebyl úplně závodník, tak se mu to tam... Extrémně jsem to povedl, mega se mu to povedlo. No podle mě na mém kanále ještě v OGích dobách tam najdete nějaký jako videa ze závodu z Chemnicu.
píči. Nazdar! Back. Winner of the double set. Prize section is Marek from the Czech Republic. Yes. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60, 75, 95, 145. No ale prostě ten Němec nás pokaždý zajel, takže my prostě mu to nemůžeme nechat teď. Dneska ne, no. Dneska jdeme zajet, to je náš cíl. Dneska jdeme zajet Němce, ne vyhrát závod, ale zajet Němce. A je takový vedro, že se mi doma odchlípává, kámo, spoiler. Se ti odchlípávalo už 14 dní zpátky. No, to chci říct, vole. No nic, takže jedeme do Chemnicu prostě a jdeme na to. Vzhledem k tomu, že jsme na skateových závodech a mělo to začít ve 2, tak to klasicky nezačíná ve 2, ale ve 4. Takže skateboarding klasicky, jak má být. Přijeli jsme do Německa a dostali jsme německou verzi Bumbo Nambo, takzvaně na špejli. To je nejdivnější věc na světě. Jako, nechám první proč to? Počkej, já se ještě musím vypustit takhle, jak to jako vypadá. Ani jedinkrát ze všech pokusů v tréninku jsem netrefil můj signature trick. Super. Teď to jdu udělat, jinak se zapálím, mám úplně nervy. Kámo, ten park, jak kdyby jezdil na streetu, jakože ten beton je strašný. To se nejde ani odrazit. Strašný. Tak se úplně trápím jak totální lopata. Tak co ten Němec, je ve formě? Je nabitej, kámo. Jako vždy, já tady jdeme jak doma. Každý rok přijedeš, každý rok jezdí tady stejně, prostě MVP. MVP no, týpek je MVP. Přijeli jsme tady na 2. hodinu, závod se začíná jet v 6 večer. Tomu říkám klasický německý lokálky. Připadám si jak v Lipníku nad Bečvou, když jsem měl své závody, když mi bylo třeba 12. Prostě harmonogram o 12, kvalifikace začíná v 5. Totální punk. Hlavně jsme na nějakým německým poháru, nebo co to je. Top. Rid of the competition by just basically. Pohodě, takže teď vylepším. Myslím, že ale dáme upgrade. Ale máš to natočený, asi ne, co? Máš? Ty víš, jel? Kámo, já jsem nadšenej, si můžu dát props a dávám mu do holeně. Koukám, ale tetovačku. Takovou to prostě, jak už teď tam máš bouly po 5 vteřinách. Kámoš mě chtěl diskvalifikovat z závodu, no. Klasicky. Ne, top. Čo pleníčko, kámo, si vytáhl, normálně. To bylo vytažení spadny. Já i Dave, oba dva jsme postoupili do finále, takže teďka by to chtělo zajet ještě lepší jízdy, než se dá v kvalifikaci a vybrat to tady. Přesně. Musíme, ty vole, jeli jsme 2,5 hodiny sem, takže... Doufám, že se štěstí, poštěstí, tak jako by to mělo být. Let's go. Let's go, kámo. Čistý jízdy, kámo, žádný Oba dva tažení. čistý. Už trávíme tady tím celý den, je to hrozně to protahujou, proč. Je to hrozně náročný. 60 seconds just for you backside plunge slide. Beautiful backside crooked grind. Backside slip grind.
Oh yeah. Nice. Honzo, kolik je hodin? 21:47. Bude 10 hodin večera, teprve teď se to dojelo. Takže jsme zvědaví, jak to dopadne. Já jsem to docela dojebal, ale Honza zajel nesmysl. Já si myslím, že by to dneska měl vyhrát. Na chvilku se dozvíte, jak to dopadlo. Jízdu jako jediný z finále, takže doufám, že mi to Musí mu to dát. konečně dají. Musí mu to dát, takže držte palce. Doufám. Držte palce. First place, A group, all the way from Czech Republic, 500 bucks, make some noise for Honza! Yes, ty vole. Yes! Congratulations. Thank you. Take care, fun. Awesome. Make some noise for everybody who skated today! Credits! Luis, deswegen haben wir gesagt, die nächste so weit weg sind. Honza má vyděláno, takže bude platit Béňo, bude platit naftu. Je to tam. Let's go, kámo. Po hrozně dlouhé době, jakože pořádný závod nějaký. Kámo, říkal jsem, že po dlouhé době, že mám extrémní radost, že jsme to tady konečně prolomili kletbu němectví. Už nevyhrávají jenom Němci, ale Konečně, tyhle to někdo prolomil, aspoň jeden z nás. Kámo. Ukaž prachy, kolik jsi vyhrál. Nevím. Mě zajímá, kolik peněz vyhrál. Kolik si vezmu píčko za to, že jsem ho sem dovez. 13 000 za odpoledne, podle mě není úplně špatný den.